Vítejte u nového videa. Poznávání starověkých lidí v historii je pro mnoho lidí velmi fascinující. V posledních 100 letech došlo k neuvěřitelným archeologickým objevům, na které někdy nemáme odpovědi. Díky těmto objevům se ale dozvídáme stále více o tom, jak lidé dříve žili. Od pozoruhodného nálezu ve vydlabaném stromě přes záhadné sochy, které připomínají mimozemšťany, až po náhodně objevené podzemní město. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Cliff Palace je největší obydlí na útesech v Severní Americe a předpokládá se, že ho postavili lidé z kmene Pueblo. Jednalo se o prehistorickou domorodou skupinu, která tuto mimořádnou stavbu vytvořila 1200 let před naším letopočtem. Nachází se v jižním Kolorádu ve Spojených státech a je v národním parku Mesa Verde. Stavba je postavena převážně z pískovce, malty a dřevěných trámů a obsahuje 150 místností s 23 zapuštěnými kruhovými prostory, které měly sloužit k rituálům a obřadům. Její stavba prý trvala asi 20 let. Odhaduje se, že v ní žilo asi 100 lidí, ale zvláštní na ní je, že dveře jsou poměrně malé. To by možná mohlo vysvětlovat, proč byli lidé tehdy menší než dnes. Někteří archeologové si domnívají, že Cliff Palace mohl být centrem velké obce s okolními malými obcemi. Číslo 9. V roce 1999 byl v Mexico City v ruinách 650 let starého chrámu nalezen 20-letý muž. Muž byl potomkem Aztéků. Tato skupina žila ve středním Mexiku v letech 1300 až 1521. Podle vědců byl tento muž obětován. Pro Aztéky to byl náboženský obřad, kterým, jak věřili, ujišťovali své bohy a ti je potom ušetřili utrpení. Tento muž však něco držel v ruce. Po letech výzkumu se ukázalo, že se jedná o píšťalu smrti. Zvuk vycházející z této píšťaly je jednou z nejděsivějších věcí, které jsem kdy slyšel. Poslechněte si ho. Vědci spekulují, že tato píšťala byla používána při lidských obětech bohům nebo k zastrašení jejich nepřátel. Jen si představte, že jako nepřítel uslyšíte stovky různých píšťal smrti najednou. Pravděpodobně se stáhnete. Číslo 8. The Plain of Jars je archeologická krajina v asijském Laosu. Tvoří ji tisíce kamenných nádob neboli hrnců rozesetých po náhorní plošině Xinjiang. Archeologové datují nádoby do doby železné a jde o jednu z nejvýznamnějších prehistorických lokalit v jihovýchodní Asii. Uvádí se, že bylo identifikováno více než 90 nálezišť. Na každém nálezišti se nachází 1 až 400 kamenných nádob o průměru 1 až 3 metrů. Dodnes není znám původ nádob, i když archeologové se domnívají, že byly součástí nějakého pohřebního rituálu. Odhaduje se, že hrnce byly používány asi před 1500 až 2000 lety. V květnu 2019 bylo v odlehlém horském lese nalezeno dalších 137 hrnců rozmístěných na 15 místech. Většina z nich je vyrobena z pískovce, ale některé jsou ze žuly a vápence. Podle vědců se zdá, že hrnce byly vytvořeny s určitými znalostmi. Bohužel se zatím ví poměrně málo o tom, kým byly hrnce vyrobeny a jaký byl jejich účel. Číslo 7. V březnu 2017 našli archeologové keltskou ženu ve věku asi 40 let pohřbenou vrakmi z kmene stromu zdobenou jemným oblečením a drahými šperky. Žena byla nalezena během stavebního projektu poblíž školního komplexu v jakémsi vydlabaném stromě ve švýcarském městě Curych. Odhaduje se, že tam byla uložena asi před 2200 lety. Je však tak dobře zachovalá, že se archeologům podařilo o nálezu zjistit celou řadu informací. Z analýzy jejich zubů vyplynulo, že ráda jedla škrobnaté a slazené potraviny. Kromě toho za svého života vykonávala málo fyzické práce a nosila jemné vlněné šaty se šátkem a kabátcem z ovčí kůže. Archeology zaujal zejména její náhrdelník, který byl připevněn mezi dvěma brožemi, což jí umožňovalo nosit šňůru z drahých skleněných a žlutých jantarových korálků, což bylo na svou dobu velmi unikátní. Číslo 6. Artefakt Koso je předmět, v němž byla 13. února 1961 dvěma zlatokopy v Kalifornii nalezena zapalovací svíčka uzavřená v 500 000 let staré hroudě tvrdé hlíny nebo kamene. Zapalovací svíčka je součástí zapalovacího systému zážehového motoru pro zajištění elektrické jiskry. Údajně ji v roce 1860 vynalezl Belgičan Étienne Lenoir. Jak je tedy možné, že tato věc uvízla v něčem mnohem starším?
O původu artefaktu existuje několik teorií, včetně dávné vyspělé civilizace, jako byla Atlantida, prehistorických mimozemšťanů, kteří navštívili Zemi, nebo cestovatelů v čase, kteří předmět ztratili při návštěvě minulosti. V dubnu 2018 bylo potvrzeno, že artefakt je zapalovací svíčka Champion z roku 1920. Stále však zůstává záhadou, jak se tento předmět zasekl do 500 000 let staré hroudy hlíny nebo kamene. Číslo 5. Puma Punku je součástí velkého chrámového komplexu, který je součástí náleziště Tiwanaku v dnešní Bolívii, asi 10 km od jezera Titicaca v Andách. Město Tiwanaku se stejně jako jezero nachází v nadmořské výšce asi 4000 metrů. Předpokládá se, že pochází z let 500 až 600 našeho letopočtu, zatímco první badatelé Arthur Posnasky datovali toto místo do doby přibližně 13 000 let před naším letopočtem. Tato lokalita patří k nejzáhadnějším starověkým nálezištím na světě a tajemství spočívá především v preciznosti a složitosti staveb. Jako jsou jemně vytesané kameny dveří a kamenné bloky, které byly sestaveny s přesností bez stop pod látech. K dalším znakům patří hladce vyvrtané otvory a kanály v některých kamenných blocích. Podle moderních kameníků by i s dnešní vyspělou technologií bylo nesmírně obtížné napodobit pozorovanou přesnost. Proto se objevují teorie, že měli pomoc zvenčí nebo disponovali pokročilou technologií, která se později ztratila. Odhaduje se, že na tomto místě a v jeho okolí žilo asi 400 000 lidí. Podle vědců nebylo Puma Punku dokončeno a bylo opuštěno již v době, kdy Inkové v roce 1470 oblast dobyli. Je tedy také záhadou, co se s těmito lidmi stalo. Podle Inků mohly být kamenné postavy bývalými vládci města. Číslo 4. Nuku Iva je největší ostrov skupiny Markézských ostrovů v Tichém oceánu, který je součástí francouzské Polynésie. Podle posledního sčítání obyvatel z roku 2007 na něm žije asi 2660 obyvatel. Základem zdejší stravy je především chléb, taro, maniok, kokos a mnoho dalších druhů ovoce, které zde hojně rostou. Kromě toho se živí kozami, rybami a příležitostně prasaty, která se na ostrově volně pohybují. Tento ostrov je známý svými podivnými sochami, které lze přirovnat k mimozemšťanům. Ostrovy byly údajně osídleny již v roce 340 před naším letopočtem a v roce 1595 je opět pozorovali španělští objevitelé. Když na ostrov dorazili, byli ohromeni podivnými sochami. To skutečně naznačuje, že tyto typy bytostí mohly v minulosti na ostrově žít nebo jej navštěvovat. Sochy se liší velikostí, například tato socha je velká a vypadá, že něco drží. Zatímco tyto sochy zobrazují několik malých tvorů s protáhlými hlavami a velkýma očima. Začínáte tedy přemýšlet, zda tyto typy tvorů skutečně existovaly, nebo zda šlo jen o umělecká díla, ale od koho nebo čeho, to zůstává dodnes záhadou. Číslo 3. Nebeský disk z Nebry je poměrně malý bronzový disk o průměru asi 31 cm a váží asi 2 kg. Tento disk pochází z roku 1600 před naším letopočtem a je jedním z nejzajímavějších archeologických objevů posledních let. Disk zobrazuje půlměsíc nebo měsíc v úplňku se sluncem, hvězdami a zlatým pruhem na okraji. Nalezli jej nelegální hledači pokladů s pomocí detektorů kovů poblíž města Nebra jihozápadně od Berlína v Německu. Disk našli spolu se dvěma meči, sekerami, dlátem a úlomky náramků. Vědci se domnívají, že se jedná o nejstarší realistické zobrazení vesmíru, které sloužilo jako pokročilé astronomické hodiny. Představuje, jak tehdejší lidé pozorovali oblohu a měli určité znalosti o pohybech slunce, měsíce a planet. Číslo 2. Graubaleský člověk je pravěké lidské tělo z doby železné, nalezené v roce 1952 v Jutsku, na poloostrově v Dánsku. Místo nálezu muže z Graubel se nachází nedaleko místa, kde byl o 2 roky dříve nalezen muž z Tolundu. Muž z Tolundu je také zapsán v Guinnessově knize rekordů jako nejzachovalejší. Muž z Graubel je rovněž velmi dobře zachovalý. Přibližně 35-letý muž byl pravděpodobně uložen do bažiny jako oběť, což bylo v té době běžné, kde se jeho tělo přirozeně zachovalo. Uvádí se, že je starý asi 2200 let a patří k nejpozoruhodnějším nálezům v Dánsku. Dnes je graubaleský člověk k vidění v muzeu Mosgaard nedaleko města Aarhus. Číslo 1. Archeologové objevili v Turecku asi 36 podzemních měst, z nichž největší jsou Kiomakli a Derinkuyu. Derinkuyu je podle archeologů staré 3500 let a žilo v něm asi 35 000 až 50 000 lidí.
Město bylo znovu objeveno náhodou v roce 1963, když jeden muž renovoval svůj dům a zbořil zeď. Přitom byl odhalen tunel, který vedl do podzemního města. Nachází se v turecké čtvrti Nevsehir a podle National Geographic má 11 úrovní, které sahají do hloubky 60 metrů. Podzemní město mělo zařízení, jako jsou sklepy, skladovací prostory, stáje pro zvířata, studny, jídelny, kaple a možná i školy. Předpokládá se, že podzemní město vybudovali Frigové v letech 780 až 1180 před naším letopočtem jako ochranu před islámskými Araby. Město bylo propojeno s dalšími podzemními městy mnoha kilometry tunelů. Ty později využívaly i jiné národy jako útočiště a nakonec bylo v roce 1923 opuštěno, dokud nebylo o 40 let později znovu objeveno. Jaký je podle vás nejneuvěřitelnější objev z tohoto seznamu? Napište mi do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.